Ahoj a vítej na mém kanále, kde opět něco hodíme od Adély do videa. Tohle napsala Adéla na svém IG. Tyto náramky jsem dostala nedávno od dětí malých holčiček, co si mě oblíbili tady, kde bydlím teď, občas tu s nimi hrají venku, jsou od nejlepší kamarádky, děkuji velmi a vážím si toho, překvapilo mě to a udělalo mi to radost. Michalka a Gábinka. Jaký názor na tohle máš dej vědět? Jinak chudák Adéla přišla o svůj hlavní účet na YouTube, kde měla skoro 66 tisíců odběratelů. Důvod je prý takový, že dostala to, že její účet už nesplňoval požadavky na speněžení a proto si založila nový účet. Jinak můj kanál není reakční, ale občas se tady může objevit nějaký video na nějakého YouTubera. Ale hlas asi bude vždy pomoci al. Jinak můj hlas je trošku jiný a nehodí se do videí. Jen díky vám se povedlo to, že tento kanál dostal povolení se stát partnerem na YouTube. Děkuji za to, že jste tu váš Rendis. Is.